večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Mám dobrou náladu, protože jsem se dočetl, že kradou i ty britský poslanci. Takže nejenom naši, ale i Britové, dokonce po 300 letech musí odstoupit šéf sněmovny. A kradou teda, opravdu obdivu hodně na to, že to je kolíbka demokracie, když jsem si přečetl, že ten jeden si nechal proplatit trubky prasklý pod jeho tenisovým kurtem. Pěkný a určitý obdiv pro mě mám i pro pana Gordona Browna. Ten si naúčtoval 6000 liber svýmu bratrovi za úklid bytu. A hned potom vyzval ale společnost tomu, že třeba obnovit důvěru. Čili to je jako u nás. A pak vám musím říct jeden vtip, protože si fakt myslím, že je dobrý. To si pánbu zavolá Obamu, Putina a Klause a říká jim, já jsem si vás tři nechal zavolat, protože já vás považuji za nejvýznamnější tři osobnosti na planetě. A chtěl bych vám říct jednu věc. Bude konec světa. Prosím vás, sdělte to občanům na planetě. No tak Obama okamžitě projev kongresu a říká, mám pro vás dvě zprávy. Jednu dobrou, jednu blbou. Jedna dobrá je, že Bůh existuje, před chvílí jsem s ním mluvil. A jednu blbou, že bude konec světa. Putin svolá důmu a říká, mám pro vás dvě blbý zprávy. Bůh existuje, před chvílí jsem s ním mluvil. A druhá je, že bude konec světa. A náš Václav Klaus říká, tiskovou konferenci svolá, říká, mám pro vás dvě dobrý zprávy. Za prvé patří mezi tři nejvýznamnější osobnosti na planetě. A za druhý, Lisabonská smlouva nebude podepsaná. Tak teď konec blbostí a podíváme se, jak to bude vypadat v budoucnosti na obecním úřadě. Je to, prosím vás, trošku hraná scénka. Takže úředník říká další, prosím. Tam vejdou lidi a říkají, dobré ráno, rádi bychom se vzali. Vaše jména, prosím. Petr a Pavel Novákovi. Vy jste příbuzní? Vidím, že jste si podobní. Ano, my jsme bratři. Bratři? Tak to se nemůžete vzít. Proč pak? Vy neodáváte páry stejného pohlaví? Ale odáváme tisíce, ale ne sourozence, to by byl incest. Incest? My nejsme homosexuálové. Ne, tak proč se tedy chcete brát? Samozřejmě pro finanční výhody a máme se rádi a žádné jiné vyhlídky kromě toho nemáme. Ale my odáváme jenom homosexuály a lesbičky, kterým byla odepřena práva zaručená ostatním občanům. Když nejste homosexuálové, můžete si vzít ženu. Ale počkejte, to přece mohou homosexuálové taky. To, že nejsem homosexuál, ještě neznamená, že si chci vzít nějakou ženskou. Já se chci oženit tady s Pavlem. A já zase s Petrem. Tak vy nás budete diskriminovat jenom proto, že nejsme homosexuálové? Dobře, dobře, nechme toho. Tady máte ty papíry další. Ahoj, chceme se brát. Jména. Jan Hrubý, Jana Číšková, Robert Zelenka, Julie Hrušková. Kdo si bere koho? My všichni se chceme navzájem oženit a provdat. Ale vždyť jste čtyři, správně. Čtyři normální bisexuálové a máme se navzájem rádi. Já miluji Janu a Roberta, Julie miluje Roberta a Jana a Robert zase miluje Julii a mne. Takže se chceme všichni vzít. Zdůraznit své sexuální preference v manželském svazku je ta jediná správná cesta. Ale my odáváme jen homosexuální a lesbické páry. Takže vy diskriminujete bisexuály? Ne, ne, to jen, že tradiční představa manželského svazku se týká párů. Ale od kdy se zastáváte tradic? Ne, to nechtěl jsem jenom říct, že někde prostě musí být stanoven nějaký limit. A to říká kdo? Neexistuje žádné logické zdůvodnění limitovat sňatek jen pro dvojice. Větší skupiny jsou mnohem lepší. Kromě toho chceme svá práva. Starosta města prohlásil, že ústava zaručuje rovná práva všem. Naval ten odávací list. Tak dobře, další prosím. Dobrý den, chci se oženit. Jména? David Procházka. A jméno partnera? Žádné není. Já si chci vzít sám sebe. Sám sebe? Co tím sakra myslíte? To je tak. Můj psychiatr tvrdí, že mám rozpolcenou osobnost. Takže já bych ty dvě poloviny chtěl spojit sňatkem, abych mohl podávat daňové přiznání jako rodina. V pořádku, tady máte ten papír. Další, třeba ta paní s tím kokršpanělem, prosím. Tak, to by bylo pro dnešek všechno. To by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Ilona Čáková.
Ilona Čáková, zpěvačka, v současné době trošku na mateřský dovolený, ne? Trošku jste na mateřský dovolený? Trošku zatím. Trošku. Ale tak čekáte se, za jak dlouho? Asi za 4 měsíce, za 3? Čekáme se, no, jsme na sebe zvědaví. Jste na sebe zvědaví? No a tak už jste o to usilovala, nebo jste si to přála přece? Pochopitelně jsem si to přála. No takže je to pro vás kus takový štěstí, taková ta cesta byla poměrně dlouhá. Já jsem to tak jenom mimoděčně prostudoval, ano. Těch partnerů byla řada, že jo? A nedařilo se. Až... Tak ne, každý musí vždycky hned poštěstí, že jo? No ale tak to... na toho pravého. No a na druhou stranu jsem koukal, řada vašich partnerů byly, ale pak taky vždycky vaši manažeři, že jo? Teď je to taky tak? Mm-mm. Teď ne? A ne vždycky. No ale řada, ne vždycky, ale řada. No tak to z... Asi 3, ne? Tak to není řada, to jsou jenom 3. Tak z toho z těch možná řadu neuděláte. Ale 3 je pěkná řada. Chcete ukázat, jak vypadá řada 3? Jeden, druhý, třetí, to už jako je malá frontička. 3. To je hezký, no, že to takhle počítáte. Ne, já jenom trvám, že to je malá řada. Větší řada je třeba 6 a obrovská je 9. Dobře, tak. Ale, tak já jsem řekl, že někteří, že jo, a já jsem tím na nic neutočil. Já jsem se jenom chtěl zeptat, jestli si myslíte, že to je ku prospěchu nebo ne? Když je ten partner zároveň manažer, že jo? Je to zvláštní. Časy se mění, člověk mění samozřejmě postoje a názory. Myslím, že ten život mu lecos vlastně jakoby přehodnotí v té hlavě z jistých věcí, jak si ustoupí, z jistých se probudí, což je teda bezvadný. A z toho jsem se probudila i já, že... Ale z čeho? Já nevím z čeho. Ten partner manažer? Jo. Z toho, že asi to není úplně ne vždy optimální prostě mít vlastně partnera zároveň jako manažera. A není to neobvyklý, to je často. Já jsem si jenom říkal, že nevím, jestli... Ale mě to nějak neklaplo prostě. Neklaplo. Jako, ta práce byla všude, byla prostě doma, byla všude prostě. Pořád se mluví o práci a druhá věc je, on pak může být manažerem spíš v té části toho vztahu, kde by měl být partnerem a naopak tam, kde by měl být manažerem, je pak partnerem, že? No a potom taky se to týká trošku tolerance a svobody, pak si člověk chce jakoby oddechnout, protože každý máme svoje to privátní nebe a pakliže vlastně vám jakoby bere kus toho volného času a furt vás vlastně jakoby jo, někam diriguje a furt se řeší vlastně jakoby ta práce, jak to má vypadat, co se má a tak dále, tak si víceméně neoddechnete, nemáte vlastně jakoby kus svýho vlastně jakoby toho času pro sebe, natož pro něho, pro toho druhého. On by chtěl ještě čas pro sebe, jo? No, určitě. A vy jste ale vydala asi, já nevím, 20 CDček? 9. 9? Otázka je, jestli... Čili velkou řadu. Čili, tak to už je řada. To, když už tam takhle zasunu do té diskografie svý, tak to už je taková řadička. No a něco jak myslíte, že bude ta budoucnost? Jak to vnímáte? Myslíte si, že teďko po porodu přijdete s CDčkem? Určitě ne. Který se bude nějak, na kterým se ten porod projeví, to tak bývá. Jakože si udělám jakoby publicitu s mým miminkem. No ta zpěvačka, když vlastně se stane matkou, tak většinou je plná takového poznání a sdělí to novým CDčkem. Ach tak, no vidíte, tak... Se třeba jmenuje Prozření, nebo Ty můj maličký, nebo... To je inspirativní, já se na něj budu muset zamyslet, no ale zatím to teda neplánuji. No to já myslím, až po porodu, že... ale... Víte, já se na to těším, že si trošičku odpočinu, jo? Tak si jo. Říkám, že celý život zpívám. To je pravda. Furt se někde potuluju, takže já bych si to chtěla docela užít chvíli. Užívám si prostě tu pohodu, zařizuju prostě tu výbavičku. To se nemá. Naprosto... To... Ale se nemá. Proč by se to nemělo? Musím to pořídit, abych to mohla vyprat, vyželit. To si koupíte nový čistý. To se dělá. Tak vy si vezmete hned čistou košili, teda čistou, nově zakoupenou košili, hned si ji oblečete. Já ne, ale miminku si... klidně. To oni prodávají už takový hebonky, je to. Tak já mám 4 děti, abych vás mohl učit, že jo. Tak mi dejte nějaký rady. Já teď absorbuju jako hlouba. No ne, ale tak zaprvé teda bych nic nechystal. To, jak si jsem byl vždycky pověrčivý, může to být tak jako nenápadně připravený a nemá se to chystat. Teda já to... Už víte, jestli to bude chlapeček nebo holčička? Já se vrátím ještě k tomu, jak jste říkala, že to nemá chystat. Já jsem slyšela, že... Nebočkejte, já se ptám, hele, je to k ničem? Já jsem slyšela, že kočárek nemá být doma, ale to jsou takový jakoby pověry. Já... Dobře, tak já ho dám třeba jako k sousedům. No nicméně, já vím, co to bude. Samozřejmě, že to vím, co to bude. No samozřejmě to není, já jsem to nikdy nevěděl. No, tak jste se nechal vždycky překvapit, nebo ještě nebyla ta technika vyspělá? Byla. Mám malý děti, nechtěl jste to vědět. No. Nechtěl. A proč jste to chtěla vědět? Založení. Proč jste to chtěla vědět? Protože jsem se jako nechtěla nechat překvapit až na poslední chvíli. Ale já to jsem... je přirozený.
To dřív nebylo. Já myslím, že spousta přirozenosti v různých jako věcech se tak potlačila a odbourala v dnešní době, že já myslím, že to vůbec no, není to od věci prostě vidět. Není, ne, tak já vám to neupírám, já to chápu a ta zvědavost je obrovská. A bude to teda chlapeček nebo holčička? Ne, já vám to neřeknu. Ale řeknu to. Tak přece jste si to nezjišťovala proto, abyste to tajila potom. Ale já jsem si to nezjišťovala proto, abych vám to tady prozradila. To ne, ale je to chlapeček nebo holčička teda? Spíš asi holčička, ne? A já myslím, že si to někdy dočtete teda, jestli úplně. Já vím, ale co je na tom říct, jestli to bude chlapeček nebo holčička? Ještě máte tu šanci, já vám můžu poradit s výchovou hned tady a zdarma. Můžete, no. Je-li to chlapeček? Můžete, třeba potom zákulisí po skončení. No a proč to nechcete říct? No, protože jsou věci, které se mi jako úplně nechtějí jakoby provalit a prásnout. Já myslím, že s tím máte sám osobní zkušenost, jako, že jo, protože jak se toho chopí prostě v různá média, že jo, periodika a tak dále, takže... Já vám řeknu osobní zkušenost. No, když se narodil Jáchym, tak první zpráva, která vyšla v bulváru, byla, že Ivana Chýlková porodila zdravou holčičku. To jsou vždycky zaručené informace. S tímhle oni si hlavu nelámou, ne, ale tak vy to nechcete, čili... A, dejme... a to si představte, že o mě minulý rok napsal jeden nejmenovaný bulvár, že jsem těhotná. Loni. A byl to holý nesmysl. No tak to já jsou jsem... ale dobrý, protože to věděli dopředu, že jo? Mají dobrý zdroje. Dopředu. A já jsem je zažalovala, protože jsem si řekla, že to už je... No to dneska byste nevysoudila už. Že to je příliš a čeho je příliš, toho je moc. A já jsem to letos vyhrála, ten soud, v březnu. A to si představte, že v okamžiku, kde psali, kde všude bylo psáno, že Čáková je teda těhotná, tak se objevila vlastně omluva. Tu jsem vyhrála omluvu. Ano. Že Čáková teda není těhotná. A tak mi volala kamarádka a říkala, hele, tak seš nebo nejseš? Já mám v hlavě bramboračku. A... Takhle jste těhotná, to vám můžu říct já, ale... Melon, ale omluva vyšla přesně v době, kdy už jste byla těhotná. Jo, tak to bylo docela bizarní, že jo? Můžete čekat, že oni se odvolají, ale ačkoliv už asi je to pravda. Kdyby se odvolali, jak to ještě prohrajete nakonec. No ne, ale co byste teda radši, holčičku nebo chlapečka? Co byste radši? Já budu strašně šťastná, když to bude všechno v pořádku. Ano, ne, to je jasný, to všichni jsme stejní, ale kdyby to měl být chlapeček nebo holčička, tak co byste tak jako radši? Kdyby to bylo jedno pohlaví, tak bych si pravděpodobně přála, aby Pardon, tomu ještě... nerozumím. Jedno... Kdyby mělo jenom jedno pohlaví? Kdyby to byla holčička nebo chlapeček, tak bych si určitě přála do budoucna potom... Ano, to jsme všichni stejní. A teďko byste chtěla chlapečka nebo holčičku? Teďko až... Budete rodit tohle jedno pohlaví za pár měsíců, tak spíš byste jako chlapečka nebo spíš holčička, jenom trošku třeba chcete víc nebo inklinujete. No co pak byste radši? No tak co byste radši, holčičku nebo chlapečka? Vy jste neskutečnej. Co je na tomhle neskutečný? Vy jste strašně zvědavý, že vy co? Nejste zvědavý. Ale určitě. Jako... Otázka obecná, chci chlapečka tak nebo holčička. Tak si porodí, co chce, že jo, že jo, že jo. No to ne. A vy jste zvědavý. No co, vrhnu a jdu dál? No to je hrubý, to je velmi hrubý. To. Ale radši chlapečka nebo holčička. No tak k něčemu, radši byste měla doma kolegyni hospodyňku v zástěrce, nebo chlapečka, bum, bum, rvačička. Jako, co radši, tak k čemu tak inklinujete? Ježiš, manko, tak... No já asi bych jako tu holčičku. Spíš holčičku. Když jinak nedáte teda. Takže byste radši asi holčičku, tak to vypadá dobře, ne? Co? No, Ivana Čáková! Ale... Přišlo by mě líto, kdybyste nám tady nezaspívala, tak můžu vás poprosit? Velmi ráda. I'm feeling mighty lonesome. Haven't slept a wing. I'm walked the floor and washed the door. And in between I dream. Black coffee, love's a hand-me-down brew. I'll never know a Sunday
Naším dalším hostem je Tomáš Baránek. Vy jste vlastně přes komputry původně inženýr, ne? Magistr, ale to je tak magistr, stejno. Magistr, to je stejný. Mm-hmm. Ještě možná lepší než inženýr, ne? Mm-hmm, trošku. A dělal jste do komputerových časopisů, ale pak jste toho nechal. Ale pak jste, kromě jiného, taky napsal knížku nebo víc věcí, ale... Taková vaše ústřední je, jak zbalit ženu, což mě pochopitelně zaujalo. A jak zbalit ženu, jak jste na to přišel, že byste to mohl napsat zrovna vy? Myslím, že takovou věc, to nemůže napadnout takhle jenom ledaskoho, že? Může, ale každej si netroufne, že? Člověk se do toho musí tak jaksi dostat, čili tady tomu napsání předcházela taková delší perioda mého života, která byla postavená na spoustě milostných dobrodružství i tápání a ty jsem se pokusil potom vlastně takhle stvárnit tady v tomto. Čili to je spousta milostných dobrodružství? Spousta, no. My jsme tady probrali dneska řadu, spousta je kolik asi? Kvantitativní otázky. Ne, tak ale počkejte, a to bylo v období, kdy jste jako byl svobodný mladík. Byl jsem svobodný a vlastně mě to nešlo zpočátku vůbec. To jsem právě chtěl vědět, jestli jste to psal jako ten, co se na to cítí odborníka, nebo jestli to byl takovej snář a pak jste to přejmenoval, jak zbavit. No, začínal jsem nesměle jako spousta z nás. Teď se na vás nedívám významně. Ne, dívám se tak jako všeobecně. Ano, dobře. No, jako spousta z vás jste začínal. Já se za to nestydím, ano, spousta z vás. Ano. Tato nesmělost vlastně mě vedla k takové jakési soustředěnosti na to téma, s tím, že jsem začal být úspěšný postupně. Nevím, jak prosím se to... Vás. No. Abyste byl úspěšný ještě v období té nesmělosti? To ano. To už... A myslíte si, že na to mělo podíl to, že jste o tom přemýšlel, jo? Myslím si, že na to mělo podíl, že jsem o tom přestával přemýšlet a že se to vlastně začalo stávat spíš tak jakoby
zábavou. Máte tady na to nějakou radu? Mám, jo? Tam je spousta scénářů takových. Vy tady máte takový scénář? No, scénářičky, takový malý, který se... A tak nějaký klasický, takový osvědčený, člověk se rád blbne s nějakýma věcma, který nevídou. Co by takový oblíbený scénářík, který si myslíte, že je dost jako too touch? Tak já vyjdu třeba z takové situace, že jdu po ulici a jde dívka nebo žena a já se přidám podél, jdu podél ní. No tak jako přidat se proti nejde. No. To je náraz. A tak trošku se podél ní šinu vlastně. A jo. No to začíná dost zvostra. Důležitý. Ona začne řvát, no, co je. Ona mě ještě chviličku... Nic, to pan Baránek má takový scénáře, ty náno. To, že to takhle zveřejníme, má samozřejmě tu nevýhodu, že se to zničí ten scénář. Všichni se budou šinout, jo? No. To, ne, naopak, ty, co se do dneška šinuli, jsou vyřízeny. A nebo tak. A nebo to nám jde zničit ty šinařáře. Ale, no dobře, tak vy se šinete podél. No. Šinu se podél. Nesmí to být moc zadu, ona pak má strach, že zautočíte. Takhle, ono je lepší jít tak trošku jakoby přední krok, aby to vypadalo, že ona mě dobíhá. To je dost těžký, když nevím, kam jde. No tak trošku si odhadnu, že? Tamhle. No, když ji odhadnu, byl by jak na první křižovatce končíme tedy. Rozejdeme se. Já si řeknu, no a dojem jsem zanechal. Mám ji rozdělanou. No, ale když ji nestratím. To je nejkratší známost, která... Když ji nestratím, jdeme, šineme se třeba. Máme šanci, že je dlouhá to. Takže, no, tak... jdu dál podél. Pardon, jak dlouho myslíte, že se můžu šinout, aniž by začala řvát? Bo pomoc. To jsou vteřiny. Vteřiny. Čili po pár vteřinách začínáme. Po pár vteřinách. Já si myslím, že ona si po těch pár vteřinách všimne. No to určitě. Nejen, že šine, to takový ale... To. Ano, ano. No. A já? Já právě jsem drzý, nechám se zaskočit jejím překvapením a krůček před ní a jenom se tak lehce otočím a pousměju se. Stačí zatím pro začátek stačí se pousmát. Pardon, ten úsměv máte nějak připravený nebo tam frknete něco bezprostřední? Něco tam frknu. Co zrovna se mě takhle... Jo. No taky záleží, jaký má člověk úsměv, že? Taky je dobrý zuby mít v pořádku. No dobrý. Jasně. Čili dáte úsměv takové. No to je samozřejmě dobrý na tom popracovat předtím, ale dobrý. Dám úsměv a teďka samozřejmě trošku se jí podívám, jak ona se tváří. No to je důležitý. No. Když se tváří... Taky se podívám, jak vypadá, ne? Jsme ji ještě neviděl. Zatím jsme se šinuli jsme vedle. Jsme to trošku obhlídli už... No zezadu, ale jako no, se dobrý se podívat a říct, tak se usmívat nebudu. Souhlasím. No a teď uvidím v tom obličeji něco. No. A na základě toho něčeho se rozhodnu. Takže vidím-li typický obličej člověka, který se mnou nechce bavit. Jo, to znám na spaměť. No. Tak to stejně můžu zkusit, ale tak trošku vím, že to nevíde. Tak. A když ale vidím nějakou rádoby vstřícnost, úsměv nebo no. Pobavenost, tak můžu pokračovat a třeba konstatuju, jaká je situace. Vždycky v těchto situacích pomáhá pouze konstatovat, když nevím, co říct. Konstatovat. Čili jdeme? Ne. Já bych tam v tomto případě říkal, teďka tě tady doprovázím. Jo, víte, jak já te hned, jo? No tak záleží věkově, to odhadnu a zkusím vlastně tipnout, jestli... Dobře, čili vy řeknete, teďko tě doprovázím. Takže ty, třeba, řeknu, teď tě budu chvilku doprovázet, ale musím to říct teda patřičně zábavně. Prosím vás, mohl byste mi to ukázat? Ne. Nejsem si jist. No tak já vím, že to má svou licenci. Vy se nešinete. Já se šinu a budu říkat, teďko tě doprovázím, jak jste říkal, ale... Vy se nešinete pro mě právě, vy se nešinete. Já? Já bych potřeboval, abychom se šinuli podél sebe. Jo takhle, že bychom to udělali. No tak jestli chcete, já vám vytvořím iluzi toho pohybu. Já můžu takhle jako přecházet. No, já jako přecházím, jste jako teda Baránek, já jsem ta a mám v sobě ten pohled, že jsem se jako usmál, že se mi líbíte. Jo. To daleko těžší, než dělat to vaše. A vy to teďko řekněte. No to je dobrý. Šešmarák. Ještě jednou. No tak, ale taky je vidět, že... No tak. Já nejsem nějak motivovaný teďka. No já taky ne, hele, no, myslíte, že mě to baví, se na vás potlemím. Já už se já chci vidět tu větu, já už se vás po třetí tlemím, hele, to těžší než na ženskou na vás. Mám zvláštní pocit, že když teď řeknu, že vás budu doprovázet. Počkejte, to mluvíte jako na ní, jo? Ne, no ano, vidíte, i to jde použít, konstatuju situaci. Ale to jste vypadal tak knižně, mám zvláštní pocit, že když takhle. Nasadím brýle a... Ne, i to jde. No dobře, ale vy byste řekl, mám zvláštní pocit, že když vás teď budu doprovázet... Že se něco stane. Já bych vám řekl, buď klidnej, holube. Já bych neměl vypadat, že jakoby spiju k nějakému rychlému závěru a spíš mám nějaký nápad.
nápad. Který by mohl být takový zajímavý. Mě to zajímá samotného a možná by to mohlo zajímat i... Mohl byste mi doporučit něco? No, třeba nějaká vycházka. Vycházka je nápad. Ale vycházka, pozor, vycházka třeba na něco zajímavého, třeba maják, nebo... Maják, něco hodně... A nevíte, kde tady je maják? No, je to... jako je to problém, jo? Je, maják je velký problém. Já jim můžu říct, pojď se pojď na maják, vážete, kdy já řeknu, to uvidíš. Maják je ideál. A budeme leta hledat. Maják je ideál a podle toho si jakoby představuju, co by to mělo být. Dobře, a náhrada za maják je nějaká? No, třeba nějaká vyhlídka. No, vyhlídka mě střecha. Přijde, ale vyhlídka mě přijde dost taková jako tradiční. No, maják je dobrý. Střecha, no. A co to pokám? To není špatný. Pojďme jezdit. Mm. Ale holky se na ten sport často se to nějak leknou. Jo. No. Čili dobře, no ten maják je problém, já nevím o jediný majáku v Česku. A že bych sníl do Holandska nebo kam kvůli tomu, tak tady ho máš. No, dobře, ale takže nějaký nápad to chce. Čili já řeknu, pojďme se podívat na maják. Ona řekne, zajímavý nápad, já řeknu, to bych řekl. A dál? No a musím to mít ve svých rukou. No to dobře, teď mám šlamastiku, protože jsem slíbil maják. Tady mám rozdělanou ženskou, která touží po majáku. Čili teď, pane baránku, jak to? Já musím teď opravdu přijít se skutečným majákem, že? Nemůže to být podfuk. Čili, no neměl by být, ty přijáš později ty podfuk. Maják je taková metafora, jo? Nebude... To jí řeknu potom, to byla metafora. Jasně, metafora, jdem do hospody. Že? Restaurace u majáku. Tak. Máme to z krku, dobrý. Když přijde k vám domů, tak těch důvodů může být hodně. Samozřejmě má důvěru. No to je jasný. Že přišla. No. Má k vám nějakou základní náklonost, základní, takovou jako úplně, prostě jste nějak sympatický, protože by to je s tou důvěrou spojený. Je zvědavá. A to může být bohužel už ten poslední motiv, proč vlastně k vám přišla. No to snad nemyslíte vážně. Jsme-li přes celý město, jo? No, z majáku až. Z majáku až. No, to se může stát, ale je tam i malá naděje, že třeba by přistoupila třeba na polibek, nebo jo, že už by mohla... Pardon, je malá naděje? Je už i malá naděje. Myslíte to jako pozitivní? Pozitivně, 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 že už je i malá naděje. No a dobře, tak jak se k němu dostanu? No tak na to vlastně tam mám takový vynález, který se jmenuje pachová zkouška. Jo, takhle. Ty krásně voníš, jo, nebo co? Ne, to je moc jednoduchý. Já bych jenom chtěl říct, že samozřejmě každý si může udělat svůj metodu, že? Ale tady ta upsaná technika je vyzkoušená, teď už ji budou znát všichni, takže přestane fungovat. To nevadí. Tak aspoň odpálíme pár dní. Jasně. Funguje to tak. Já se vlastně, teď jsem teda s ní v tom svým bytě, navodím tu nějakou příjemnou osobní atmosféru. Jo. Ona se mně líbí, takže to jde celkem samo. Ano. Cítím, že jsem se třeba i někdy náhodně nějak dotkla, necukla, neutekla. Já už jsem vynervovaný, mluvte. No, tak já jsem trošku dramatizoval. No, ne, prostě vám dobře. No. A teďko vy si řeknete, udělám pachovku. Teď si to řeknu. No. Najednou to zní hrozně, ale... Není, a pro mě je pachová dobrá země. Já se začínám potit. Prostě... Řekněte. Dokonce bych řekl, že to může být už celý tak situovaný, jakože je ona možná i trochu na odchodu. No. Čekejte, tomu nerozumím. No tak může, jako... Může, čili my jsme prožili marný večer, ona odchází. No, to nevadí, protože to, já jsem se o nic nepokusil. Tak ukažte mi tu pachovku a se podle toho poznám. No a pachovka je taková, že jí řeknu, ať na chvilku se pozastaví, já se k ní přiblížím a vlastně... udělám to, že si k ní přivoním teda, no. No to já můžu udělat velmi pěkně. Ale... A pardon, ale významně jako přivoním? Nebo jenom pak... Zkoumavě, jako já jsem byl dosud zkoumavý a zajímal jsem se o ní, takže teď se zajímám dál, ale překračuju hranici jakousi osobní. Jo, čili vy řeknete, počkej moment. Tak. No, pak bych pořídil, ukaž boty. Já udělám. A ona udělá. Já udělám. A ona udělá. A jdeme. Ještě mi řekněte na závěr základní chyby, kterých se chlapi dopouštějí. Základní, elementární chyby, tradiční takový. Tlačí na pilu. Projevují svoje emoce, nejsou zdrženliví. Jako... No říkají, že někoho milují, koho to nezajímá. Snaží se.
Snaží se, jsou moc snaživí, přehánějí. Místo improvizace připraví nějakou strašně složitou věc, kterou pak jako přednesou a položí k nohám. Je to hrozně trapný vlastně, že to připraví. No, to je trapný, to už když to jenom popisujete, tak je to trapný. To se úplně stydím. A to je vlastně, to je v kostce všechno. Jsou nevtipní, vážní, hrozně to prožívají. A co si myslíte o tom ještě galantní, bejt, nebejt? Lichotit. Já si myslím, že jo, ale současně ta drzost tam musí... Ale může jí to překvapit, kdybych jí pustil dveře do obličeje třeba. Tak řeknu, to je Baránková metoda a tím jsem se jaksi odlišil od všech ostatních. Vtipnej a drzej. Teď budu vtipnej ještě po týráně a drzej. No ne, ale myslíte si lichotit, být gentleman, galantní? Je to výhodný vůbec? Já bych lichocení používal jenom v té rovině, že za to nic nechci vlastně. To znamená, utrousím nějakou pochvalu, ale nebudu to rozpít... Jsi krásná lidi domů. Třeba tak. Může být. No ona se sebere a půjde, to je blbý potom, ne? Ona nepůjde. Nepůjde? No když jí to řeknu já, tak půjde. Tomáš Baránek! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jaromír Jo! Pan Jaromír Jo nám přines tady pár těch řátek, kolik jich máme? Sebou pět. Máme pro ně všechno, vidím. Kolik jim je? Ty starší mají 35 dní a ty mladší 16. 16. Všechno si to tady vybalte, prosím, tady je to pro ně připravený. Takhle mladý tyksi v televizi dlouho nebyli, ale já nevím, jestli bychom nemohli si dát jedny semhle blíž trošku. Hrát. Oni asi vyndat nemůžeme, protože oni by se nám tady rozutekli. To jsou od jednoho... To je od dvou tygřic. Od dvou tygřic. A další, třetí očekávám každou hodinou. Počkejte, vy je vypustíte teďko? No proč ne? A ještě mi řekněte, co to je za druh? Jo, tak ale tamhle ty jsou chlupatější. No. Tak. A tyhle jsou holejší. Tady. No, takže ty starší, to jsou takzvaný naháči, to je speciální odrůda nudistů, odchovaný u prvního českého národního cirkusu, jo. Pojďte se samozřejmě v ovtip. Tyhle ty holí, ty se narodili a jejich matka je odvrhla. A mě, moje žena, moje dcera a já jsme je odchovali na láhev. Čili ty jsou odchovaný. Ano, to je připraveno o ně. Ty jsou odchovaný na láhev, tudíž ztratili strst a během několika týdnů by jí měli opět dostat. A tenhle ten další vrch, tyhle ty krásný chlupáčkové. Ty jsou neodvrhnutý. No to je hned jiný kafe, že jo? Přesně. No ale jaký druh tygra to je? Je to tygr usurijský, sibirský, je to největší kočkovitá šelma na světě. Čili on, až bude velký, tak bude jak velký asi? Tak bude, tohle myslím, sameček, to je ten kousavej, hodně kousavej. Ne, ten kousavej, tamhle ten s tou lisinkou, ten už má jméno podle charakteru. Prosím vás, jak se jmenuje? Kraus. Mu říkáte? Kraus, no. Ten už od malička kouše hodně. Tak tomu se říká Kraus. No tak víte, to je podle charakteru. Jasně. Tak. No, ale jak budou velký, teda až budou velký? No, sameček by měl mít tak 300 kg. 300 kg. Ano. No ale vy pracujete s takovýma tygrama, s dospělýma, že jo? Ano, a rád. A prosím vás, no to je dost nebezpečný přitom. Pane Kraus, nebezpečný je, když vylezu z té klece od tygrů mezi lidi. Opravdu? Ano, tam se cítím doopravdy, v kleci se cítím bezpečně. No ne, ale tak je to šelma, že jo? Ty instinkty a pudy pracují pořád. No. Ale víte, je to všechno o přístupu ke zvířeti. Trpělivostí a láskou a já s nima trávím víceméně. Hejte, vždyť já dvakrát týdně spím v kleci. To spím jako s pumama. Ze svý vůle, nebo? No, žena mi vyhodí. Žena, no, já si ne, opak je pravdu, ona chce, abych spal s ní taky doma, víte. Pardon, kdo? Žena nebo? Žena. A takže dvakrát týdně spím s pumama a s leopardem. Pardon, ale že vy máte takhle ty drápy, jste si udělal na ruku, koukám? Ano, no to jsou, hejte, to jsou drápy a zuby starý x let. No, ale třeba ty drápy, to jsem ještě neviděl. No, je to takový originál, víte. To jsou takový prsteny, ale... To máte tak jenom dobře takhle, se s tím škrábe. Ne, to je takhle jenom, když jdete někam jaksi slavnostně, ne? Přesně. A to je nějaký jako... rodinný? To je to rodinná tradice, to se dědí z otce na syna, to by zase měl dědět. Ty zuby? Tohle to je,
z tygra, tady mám z medvěda, to je z různých šelem. A to je v rámci vaší rodiny tradice zvířat, na který se specializujete jako nebo? No, specializujeme, ale... Ten začíná být dost naštvaný ten. Ne, ještě ne, ten kraus dole, ten, na to bych dal pozor. Jo. Si dávám já teda. Ale chtěl bych říct, vy jste říkal, že se specializujeme na tyhle zvířata, ale můj dědeček měl třeba cvičený tchoře. Co mě udivuje, jak to dokázal. No ne, ale tak cvičený tchůř, tam už je to riziko, že jo? Velký, ale bych řekl, větší než ty grama. Jak je trénujete? No jenom, jak koučil mě můj tatínek, škola hrou. Přesně. No dobře, no tak nesmíte... ale jako, já se nebudu představit, takže začnete honit míč najednou, nebo co? No ten míč je tu taky důležitý. Hej, to zvíře, to je moje teorie. Ano. A já jsem se teda hodně, můžu říct, naučil ve státech, tam zdejší drezeři jsou opravdu jedni z nejlepších na světě. I když u nás jich je taky spoustu dobrých. Ano. Ale tam zvíře hlavně je, nesmí být stresováno, nesmí se nudit. Když už má ten, že se narodí v zajetí, tak musíte se mu pořád věnovat a musí mít kontakt s člověkem. Jakmile se začne nudit... No dobře, ale jak ho začnu trénovat tygra? Takhle budu mít malý tygřátko, teď mi poroste, no a co začneme dělat? Jako? No budete pořád s nima a začnete z toho vycházet, co který zvíře baví. Třeba půjdete, to jedno bude chodit za váma. Z toho už budete vycházet, jo? Že nastavíte ruku, budete si s ním rád a ono půjde za váma. No a třeba kraus je vsteklej, říkáte. Tak kraus co je třeba vsteklej. S krausem? No. Dostane na prdel. Ne. To je pěkný výcvik, ale... Ne, omlouvám se, to v žádný případě. To byl pokus o vtip. Tygra, kdybyste někdy zklamal, tak on vám to vždycky vrátí. Když budu citovat pana Hrabala, tak... Tygr úderem tlapy zabije mnohem většího vola, než jsem já. No ale tak kolik vy jste už takhle trénoval tygrů? No tygrů, vlastně tohle je můj druhý vrch tygrů, to je první. A to, že se vám taky narodí, to je ale velký úspěch, ne? No já jsem na to nesmírně pyšný. Podívejte se, v současné době na světě existuje necelý 300 sibiřáků, které jsou ve volné přírodě. A my jsou opravdu ze Sibiře přivezeni? No tak tohle už je částečně domestikovaný, protože už je to z několika vrhů tady u nás. Jo. Ale samozřejmě je to velký úspěch a nehledě k tomu, že teď očekáváme další vrch. Naše tak třetí tygřice, Jena, by měla rodit pravděpodobně již dnes v noci. Dneska v noci? No, a to si představte, že teď na ten měsíc máme 6 sibiřáků, 2 kozičky, 630 vajec umělý líhni, 630 vajec krajtům říškované. Krajtům říškované? No. A vy si jako pěstujete v líhni, aby se vám narodili krajty? No, tak hejte, to se dává do umělý líhně, jako odchov hadu. Co pak děláte s těma krajtama? No tak můžu, to jsou první, kteří se mě mají narodit, tak jsem z toho taky nervózní, že jo? Před porodem vždycky jsem nervózní. No, víte, no. Tak ještě, co máme v jiném stavu? Dvě baletky ještě mám, dvě. Dvě baletky? Dvě baletky, no. Pardon. Já ne, co je v domě, není pro mě, já tam doopravdy ne. Tam někde asi, tam mají svůj, každá má svýho partnera samozřejmě. No jako takže hříbátko, u mě v mém cirkuse, No takhle, čekáte dvě baletky? Nebo dvě baletky budou rodit? Nebo baleťáci, no, teda. No vy máte v cirkuse kolik lidí? Celkem sezónních zaměstnanců 56. 56. Mm-hmm. No a jakou má tradici, od kdy je ten váš cirkus, od kdy vlastně existuje? Údajně náš cirkus byl založen v roce 1792. A tohle ví perfektně Břeťa Rychlý, který u nás točil ten krásný seriál. Ano, to vím. A prosím vás, to jméno, jo, jak to vzniklo? To hejte, u nás se traduje, že to vzniklo z maďarského Jovan. Tam jsou dvě O a že si to komedianti zkrátili. No. Ale doopravdy, to vám nepovím. To ale už to existuje 9 generací. Ale tam začíná být nějak veselo. No asi se bude krmit za chvíli. No a mohli bychom to teda ukázat, jak se krmí? No můžeme, já zavolám svoji zvířenu, teda rodinu, zvířené tady. Pojďte prosím vás pro zvířátka, budeme napájet. Pardon, tohle máte asi pro sebe, ne? To mám pro sebe, no. Takže to je taková tradice, když se napájejí, tak já taky. No, tohle máte takový první. Tak, takže pěkně začneme kojit. A vy to vždycky také děláte vece? Ne, vždycky ne, to ne, se různě, jak má kdo čas. No. Jo. A jak to je? Jo, ale oni mají hlad obrovské. To je krása, víte, když to takhle. No to je krásné. Dámy a pánové, Jaromír Jo! To je pro dnešek všechno, vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se.
Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Mám dobrou náladu, protože jsem se dočet, že kradou i ty britský poslanci. Takže nejenom naši, ale i Britové. Dokonce po 300 letech musí odstoupit šéf sněmovny. A kradou teda. Opravdu obdivu hodně na to, že to je kolíbka demokracie, když jsem si přečetl, že ten jeden si nechal proplatit trubky prasklý pod jeho tenisovým kurtem. Pěkný a určitý obdiv pro mě mám i pro pana Gordona Browna, ten si naúčtoval 6000 liber svýmu bratrovi za úklid bytu. A hned potom vyzval ale společnost tomu, že třeba obnovit důvěru, čili to je jako u nás. A pak vám musím říct jeden vtip, protože si fakt myslím, že je dobrý. To si pánbu zavolá Obamu, Putina a Klause a říká jim, já jsem si vás tři nechal zavolat, protože já vás považuji za nejvýznamnější tři osobnosti na planetě a chtěl bych vám říct jednu věc, bude konec světa. Prosím vás, sdělte to občanům na planetě. No tak Obama okamžitě projev kongresu a říká, mám pro vás dvě zprávy, jednu dobrou, jednu blbou. Jedna dobrá je, že Bůh existuje, před chvílí jsem s ním mluvil, a jednu blbou, že bude konec světa. Putin svolá domů a říká, mám pro vás dvě blbý zprávy. Bůh existuje, před chvílí jsem s ním mluvil. A druhá je, že bude konec světa. A náš Václav Klaus říká, tiskovou konferenci svolá, říká, mám pro vás dvě dobrý zprávy. Za prvé patří mezi tři nejvýznamnější osobnosti na planetě. A za druhý, Lisabonská smlouva nebude podepsaná. Tak teď konec blbostí a podíváme se, jak to bude vypadat v budoucnosti na obecním úřadě. Je to, prosím vás, trošku hraná scénka. Takže úředník říká další, prosím. Tam vejdou lidi a říkají, dobré ráno, rádi bychom se vzali. Vaše jména, prosím. Petr a Pavel Novákovi. Vy jste příbuzní? Vidím, že jste si podobní. Ano, my jsme bratři. Bratři? Tak to se nemůžete vzít. Proč pak? Vy neodáváte páry stejného pohlaví? Ale odáváme tisíce, ale ne sourozence, to by byl incest. Incest? My nejsme homosexuálové. Ne, tak proč se tedy chcete brát? Samozřejmě pro finanční výhody a máme se rádi a žádné jiné vyhlídky kromě toho nemáme. Ale my odáváme jenom homosexuály a lesbičky, kterým byla odepřena práva zaručená ostatním občanům. Když nejste homosexuálové, můžete si vzít ženu. Ale počkejte, to přece mohou homosexuálové taky. To, že nejsem homosexuál, ještě neznamená, že si chci vzít nějakou ženskou. Já se chci oženit tady s Pavlem. A já zase s Petrem. Tak vy nás budete diskriminovat jenom proto, že nejsme homosexuálové? Dobře, dobře, nechme toho, tady máte ty papíry další. Ahoj, chceme se brát. Jména? Jan Hrubý, Jana Číšková, Robert Zelenka, Julie Hrušková. Kdo si bere koho? My všichni se chceme navzájem oženit a provdat. Ale vždyť jste čtyři, správně. Čtyři normální bisexuálové a máme se navzájem rádi. Já miluji Janu a Roberta, Julie miluje Roberta a Jana a Robert zase miluje Julii a mne. Takže se chceme všichni vzít. Zdůraznit své sexuální preference v manželském svazku je ta jediná správná cesta. Ale my odáváme jen homosexuální a lesbické páry. Takže vy diskriminujete bisexuály? Ne, ne, to jen, že tradiční představa manželského svazku se týká párů. Ale od kdy se zastáváte tradic? Ne, to ne, chtěl jsem jenom říct, že někde prostě musí být stanoven nějaký limit. A to říká kdo? Neexistuje žádné logické zdůvodnění limitovat sňatek jen pro dvojice. Větší skupiny jsou mnohem lepší. Kromě toho chceme svá práva. Starosta města prohlásil, že ústava zaručuje rovná práva všem. Naval ten odávací list. Tak dobře, další prosím. Dobrý den, chci se oženit. Jména? David Procházka. A jméno partnera? Žádné není. Já si chci vzít sám sebe. Sám sebe? Co tím sakra myslíte? To je tak. Můj psychiatr tvrdí, že mám rozpolcenou osobnost. Takže já bych ty dvě poloviny chtěl spojit sňatkem, abych mohl podávat daňové přiznání jako rodina. V pořádku, tady máte ten papír. Další, třeba ta paní s tím kokršpanělem, prosím. Tak, to by bylo pro dnešek všechno. To by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Ilona Čáková.
Milona Čáková, zpěvačka, v současné době trošku na mateřský dovolený, ne? Trošku jste na mateřský dovolený? Trošku zatím. Trošku. Ale tak čekáte se, za jak dlouho? Asi za 4 měsíce, za 3? Čekáme se, no, jsme na sebe zvědaví. Jste na sebe zvědaví? No a tak byste o to usilovala, nebo jste si to přála přece? Pochopitelně jsem si to přála. No takže je to pro vás kus takový štěstí, taková ta cesta byla poměrně dlouhá. Já jsem to tak jenom mimoděčně prostudoval, ano. Těch partnerů byla řada, že jo? A nedařilo se. Ne, každému se vždycky hned poštěstí, že jo? No ale tak trafit na toho pravého. No a na druhou stranu jsem koukal, řada vašich partnerů byly, ale pak taky vždycky vaši manažeři, že jo? Teď je to taky tak? Mm-mm. Teď ne? A ne vždycky. No ale řada, ne vždycky, ale řada. No tak asi 3, ne? Tak to není řada, to jsou jenom 3, tak z toho z těch řadů neuděláte. Je pěkná řada? Chcete ukázat, jak vypadá řada 3? Jeden, druhý, třetí, to už je jako malá frontička. To je hezký, no, že to takhle počítáte. Ne, já jenom trvám, že to je malá řada. Větší řada je třeba 6 a obrovská je 9. Dobře, tak. Ale, tak já jsem řekl, že někteří, že jo, a já jsem tím na nic neutočil. Já jsem se jenom chtěl zeptat, jestli si myslíte, že to je ku prospěchu nebo ne? Když je ten partner zároveň manažer, že jo? Je to zvláštní. Časy se mění, člověk mění samozřejmě postoje a názory. Myslím, že ten život mu lecos vlastně jakoby přehodnotí v té hlavě z jistých věcí, jak si ustoupí, z jistých se probudí, což je teda bezvadný. A z toho jsem se probudila i já, ale z čeho? Já nevím z čeho. Ten z partner toho... manažer? Jo. Z toho, že asi to není úplně ne vždy optimální prostě mít vlastně partnera to, zároveň jako manažera. A není to neobvyklý, to je často. Já jsem si jenom říkal, že nevím, jestli... Ale mě to nějak neklaplo prostě. Neklaplo. Jako, ta práce byla všude, byla prostě doma, byla všude prostě. Pořád se mluví o práci a druhá věc je, on pak může být manažerem spíš v té části toho vztahu, kde by měl být partnerem a naopak tam, kde by měl být manažerem, je pak partnerem, že? No a potom taky se to týká trošku tolerance a svobody, pak si člověk chce jakoby oddechnout, protože každý máme svoje to privátní nebe a pakliže vlastně vám jakoby bere kus toho volného času a furt vás vlastně jakoby jo, někam dereguje a furt se řeší vlastně jakoby ta práce, jak to má vypadat, co se má a tak dále, tak si víceméně neoddechnete, nemáte vlastně jakoby kus svýho vlastně jakoby toho času pro sebe, natož pro něho, pro toho druhého. Mu bych chtěl ještě čas pro sebe, jo? No, určitě. A vy jste ale vydala asi, já nevím, 20 CDček? 9. 9? Otázka je, jestli... Čili velkou řadu. Čili, tak to už je řada. To, když už tam takhle zasunu do té diskografie svý, tak to už je taková řadička, no o něco větší. Jak myslíte, že bude ta budoucnost? Jak to vnímáte? Myslíte si, že teďko po porodu přijdete s CDčkem? Určitě ne. Který se bude nějak, na kterém se ten porod projeví, to tak bývá. Jakože si udělám jakoby publicitu s mým miminkem. No ta zpěvačka, když vlastně se stane matkou, tak většinou je plná takového poznání a sdělí to novým CDčkem. Ach tak, no vidíte, tak. Se třeba jmenuje Prozření, nebo Ty můj maličký, nebo... To je inspirativní, já se na něj budu muset zamyslet, no ale zatím to teda neplánuji. No to já myslím, až po že... porodu, ale... Víte, já se na to těším, že si trošičku odpočinu, jo. Tak si říkám, že celý život zpívám. To je pravda. Furt se někde potuluju, takže já bych si to chtěla docela užít chvíli. Užívám si prostě tu pohodu, zařizuju prostě tu výbavičku. To se nemá. Naprosto... To... Ale nemá. Proč by se to nemělo? Musím to pořídit, abych to mohla vyprat, vyželit. To si koupíte nový čistý. To se dělá. Tak vy si vezmete hned čistou košili, teda čistou, nově zakoupenou košili, hned si ji oblečete. Já ne, ale miminku si... klidně. To oni prodávají už takový hebonky, je to. Tak já mám 4 děti, abych vás mohl učit, že jo. Tak mi dejte nějaký rady. Já teď absorbuju jako houba. No ne, ale tak zaprvé teda bych nic nechystal. To, jak si jsem byl vždycky pověrčivý, může to být tak jako nenápadně připravený a nemá se to chystat. Teda já to... Už víte, jestli to bude chlapeček nebo očička? Já se vrátím ještě k tomu, jak jste říkal, že to nemá chystat. Já jsem slyšela, že... Nebočkej, já se ptám, hele, je to k ničem? Já jsem slyšela, že kočárek nemá být doma, ale to jsou takový jakoby pověry. Já, dobře, tak já ho dám třeba jako k sousedům. No nicméně, já vím, co to bude. Samozřejmě, že to vím, co to bude. No samozřejmě to není, já jsem to nikdy nevěděl. No, tak jste se nechal vždycky překvapit, nebo ještě nebyla ta technika vyspělá? Byla. Mám malý děti, nechtěl jste vědět. No. Nechtěl. A proč jste to chtěla založení. Vědět? Proč jste to chtěla vědět? Protože jsem se jako nechtěla nechat překvapit až na poslední chvíli. Ale já to jsem... je přirozený.
To dřív nebylo. Já myslím, že spousta přirozenosti v různých jako věcech se tak potlačila a odbourala v dnešní době, že já myslím, že to vůbec není to od věci prostě vidět. Není, ne, tak já vám to neupírám. Já to chápu a ta zvědavost je obrovská. Bude to teda chlapeček nebo holčička? Ne, on to neřeknu. Ale řeknu to. Tak přece jste si to nezjišťovala proto, abyste to tajila potom. Ale já jsem si to nezjišťovala proto, abych vám to tady prozradila. To ne, ale je to chlapeček nebo holčička teda? Spíš asi holčička, ne? A já myslím, že se to někdy dočtete teda, jestli úplně. Já vím, ale co je na tom říct, jestli to bude chlapeček nebo holčička? A ještě máte tu šanci, já vám můžu poradit s výchovou hned tady a zdarma? Můžete, no. Je-li to chlapeček? Můžete, třeba potom zákulisí po skončení. No a proč to nechcete říct? No, protože jsou věci, které se mi jako úplně nechtějí jakoby provalit a prásnout. Já myslím, že s tím máte sám osobní zkušenost, jako, že jo, protože jak se toho chopí prostě v různá média, že jo, periodika a tak dále, takže... Já vám řeknu osobní zkušenost. Mám, když se narodil Jáchym, tak první zpráva, která vyšla v bulváru, byla, že Ivana Chýlková porodila zdravou holčičku. To jsou vždycky zaručená informace. S tímhle oni si hlavu nelámou, ne, ale tak vy to nechcete, čili dejme... No a to si představte, že o mě minulý rok napsal jeden nejmenovaný bulvár, že jsem těhotná. Loni. A byl to holý nesmysl. No tak to já jsou ale dobrý, protože to věděli dopředu, že jo? Mají dobrý zdroje. Tak dopředu. A já jsem je zažalovala, protože jsem si řekla, že to už je... No to dneska byste nevysoudila už. Že to je příliš a čeho je příliš, toho je moc. A já jsem to letos vyhrála, ten soud v březnu. A to si představte, že v okamžiku, kde psali, kde všude bylo psáno, že Čáková je teda těhotná, tak se objevila vlastně omluva. Tu jsem vyhrála omluvu. Ano. Že Čáková teda není těhotná. A tak mě volala kamarádka a říkala, hele, tak seš nebo nejseš? Já mám v hlavě bramboračku. A... Takhle jste těhotná, to vám můžu říct já, ale... Melon, ale omluva vyšla přesně v době, kdy už jste byla těhotná. Jo, tak to bylo docela bizarní, že jo? Můžete čekat, že oni se odvolají, ale ačkoliv už asi je to pravda. Kdyby se odvolali, jak to ještě prohrajete nakonec. No ne, ale co byste teda radši, holčičku nebo chlapečka? Co byste radši? Já budu strašně šťastná, když to bude všechno v pořádku. Ano, ne, to je jasný, to všichni jsme stejní, ale kdyby to měl být chlapeček nebo holčička, tak co byste tak jako radši? Kdyby to bylo jedno pohlaví, tak bych si pravděpodobně přála... Pardon, tomu ještě... nerozumím. Jedno... Kdyby mělo jenom jedno pohlaví? Kdyby to byla holčička nebo chlapeček, tak bych si určitě přála do budoucna potom... Ano, to jsme všichni stejní. A teďko byste chtěla chlapečka nebo holčičku? Teďko až... Budete rodit tohle jedno pohlaví za pár měsíců, tak spíš byste jako chlapečka nebo spíš holčička, jenom trošku třeba chcete víc nebo inklinujete. No co pak byste radši? No tak co byste radši, holčičku nebo chlapečka? Vy jste neskutečnej. Co je na tomhle neskutečný? Vy jste strašně zvědavý, že vy co? Nejste zvědavý. Ale protože... jako... Otázka obecná, chci chlapečka tak nebo holčička? Porodí, co chce, že jo? No to ne. A vy jste zvědavý. No co, vrhnu a jdu dál? No to je hrubý. To je velmi hrubý. To. Ale radši chlapečka nebo holčička? No tak k něčemu, radši byste měla doma kolegyni hospodyňku v zástěrce, nebo chlapečka, bum, bum, rvačička. Nebo, co radši? Tak k čemu tak inklinujete? Ježiš, manko, tak... No já asi bych jako tu holčičku. Spíš holčičku. Když jinak nedáte teda. Takže byste radši asi holčičku, tak to vypadá dobře, ne? Co? No, Ivana Čáková! Ale... Přišlo by mě líto, kdybyste nám tady nezaspívala, tak můžu vás poprosit? Velmi ráda. I'm feeling mighty lonesome. Haven't slept a wing. I'm walked the floor and washed the door. And in between I dream. Black coffee, love's a hand-me-down brew. I'll never know a Sunday
my talking to the shadows. 1 o'clock to four, and Lord, how slow the moments go when all I do is pour. Black coffee sends the blues go the mile. I'm hanging on a Monday, my Sunday dreams too dry. Naším dalším hostem je Tomáš Baránek. Vy jste vlastně přes komputry původně inženýr, ne? Magistr, ale to je tak magistr, to je stejný. Ještě možná lepší než inženýr, ne? Trošku. A dělal jste do komputerových časopisů, ale pak jste toho nechal. Ale pak jste kromě jiného taky napsal knížku nebo víc věcí, ale... Taková vaše ústřední je, jak zbalit ženu. Což mě pochopitelně zaujalo. A jak zbalit ženu? Jak jste na to přišel, že byste to mohl napsat zrovna vy? Myslím, že takovou věc to nemůže napadnout takhle jenom ledaskoho, že? Může, ale každej si netroufne, že? Člověk se do toho musí tak jaksi dostat. Čili tady tomu napsání předcházela taková delší perioda mého života, která byla postavená na spoustě milostných dobrodružství i tápání a ty jsem se pokusil potom vlastně takhle stvárnit tady v tomto. Čili to je spousta milostných dobrodružství? Spousta, no. My jsme tady probrali dneska řadu, spousta je kolik asi? Kvantitativní otázky. Ne, tak ale počkejte, a to bylo v období, kdy jste jako byl svobodný mladík. Byl jsem svobodný a vlastně mě to nešlo zpočátku vůbec. To jsem právě chtěl vědět, jestli jste to psal jako ten, co se na to cítí odborníka, nebo jestli to byl takový snář a pak jste to přejmenoval, jak zbalit. No, začínal jsem nesměle jako spousta z nás. Teď se na vás nedívám. Mě tam netahejte. Ne, dívám. Dívám se tak jako všeobecně. Ano, dobře. No, jako spousta z vás jste začínali. Já se za to nestydím. Ano, spousta z vás. Ano. A tato nesmělost vlastně mě vedla k takové jakési soustředěnosti na to téma, s tím, že jsem začal být úspěšný postupně. Nevím, jak prosím se to... Vás. No. A vy jste byl úspěšný ještě v období té nesmělosti? To ano. To už... A myslíte si, že na to mělo podíl to, že jste o tom přemýšlel, jo? Myslím si, že na to mělo podíl, že jsem o tom přestával přemýšlet a že se to vlastně začalo stávat spíš tak jakoby
zábavou. Máte tady na to nějakou? Mám, tam je spousta scénářů takových. Vy tady máte takový scénář? No, scénářičky, takový malý, který jsou... A tak nějaký klasický, takový osvědčený, člověk nerad blbne s nějakýma věcma, který nevídou. Co by takový oblíbený scénářík, který si myslíte, že je dost jako tutač? Tak já vyjdu třeba z takové situace, že jdu po ulici a jde dívka nebo žena a já se přidám podél, jdu podél ní. No tak jako přidat se proti nejde. No. To je náraz. A tak trošku se podél ní šinu vlastně. A jo. No to začíná dost zvostra. Důležitý. Ona začne řvát, no, co je. Ona mě ještě chviličku... Nic, to pan Baránek má takový scénáře, ty náno. To, že to takhle zveřejníme, má samozřejmě tu nevýhodu, že to zničíte se. Všichni se budou šinout, jo? No. Ne, naopak, ty, co se do dneška šinuli, jsou vyřízený. A nebo tak. A nebo to nám jde zničit ty šinařáře. Ale, no dobře, tak vy se šinete podél. No. Šinu se podél. Nesmí to být moc zadu, ona pak má strach, že zautočíte. To takhle, ono je lepší jít tak trošku jakoby přední krok, aby to vypadalo, že ona mě dobíhá. No to je dost těžký, když nevím, kam jde. No tak trošku si odhadnu, že? Tamhle. No, když ji odhadnu, blbě, jak na první křižovatce končíme tedy. Rozejdeme se. Já si řeknu, no a dojem jsem zanechal. Mám ji rozdělanou. No, ale když ji nestratím. To byla nejkratší známost. Teda. Když ji nestratím, jdeme, šineme se třeba. Máme šanci, že je dlouhá to? No, takže, jdu dál podél. Pardon, jak dlouho myslíte, že se můžu šinout, aniž by začala řvát? Bo pomoc. To jsou vteřiny. Vteřiny. Čili po pár vteřinách začínáme. Po pár vteřinách. Já si myslím, že ona si po těch pár vteřinách všimne. No to určitě. Nejen, že šine, to ale... To. Ano, ano. No. A já? Já právě jsem drzý, nechám se zaskočit jejím překvapením a krůček před ní a jenom se tak lehce otočím a pousměju se. Stačí zatím pro začátek stačí se pousmát. Pardon, ten úsměv máte nějak připravený nebo tam frknete něco bezprostřední? Něco tam frknu. Co zrovna se mě takhle... Jo. No taky záleží, jaký má člověk úsměv, že? Tak je dobrý zuby mít v pořádku. No dobrý. Jasně. Čili dáte úsměv takový. No to je samozřejmě dobrý na tom popracovat předtím, ale dobrý. Dám úsměv a teďka samozřejmě trošku se i podívám, jak ona se tváří. No to je důležitý. No. Když se tváří... Taky se podívám, jak vypadá, ne? Jsme ji ještě neviděli. Zatím jsme se šinuli vedle. Jsme to trošku obhlídli už... No ze zadu, ale jako ze předu je dobrý se podívat a říct, tak se usmívat nebudu. Souhlasím. No a teď uvidím v tom obličeji něco. No. A na základě toho něčeho se rozhodnu. Takže vidím-li typický obličej člověka, který se mnou nechce bavit. Jo, to znám na spaměť. No. Tak to stejně můžu zkusit, ale tak trošku vím, že to nevíde. Jak to dopadne. Tak. A když ale vidím nějakou rádoby vstřícnost, úsměv nebo no. pobavenost, tak můžu pokračovat a třeba konstatuju, jaká je situace. Vždycky v těchto situacích pomáhá pouze konstatovat, když nevím, co říct. Konstatovat. Čili jdeme? Ne. Já bych tam v tomto případě říkal, teďka tě tady doprovázím. Jo, víte, já te hned, jo? No tak záleží věkově, to odhadnu a zkusím vlastně tipnout, jestli... Dobře, čili vy řeknete, teďko ti doprovázím. Takže ty, třeba, řeknu, teď tě budu chvilku doprovázet, ale musím to říct teda se patřičně zábavně. Prosím vás, mohli jste mi to ukázat? Ne. Nejsem si jist. No tak já vím, že to má svou licenci. Vy se nešinete. Já se šinu a budu říkat, teďko ti doprovázím, jak jste říkal, ale... Vy se nešinete pro mě právě, vy se nešinete. Já? Já bych potřeboval, abychom se šinuli podél sebe. Jo takhle, že bychom to udělali. No, tak jestli chcete, já vám vytvořím iluzi toho pohybu. Já můžu takhle jako přecházet. No, já jako přecházím, vy jste jako teda baránek, já jsem ta a mám v sobě ten pohled, že jsem se jako usmál, že se mi líbíte. To daleko těžší, než dělat to vaše. A vy to teďko řekněte. No to je dobrý. Ještě jednou. No tak, ale taky je vidět, že... No tak. Já nejsem nějak motivovaný teďka. No já taky ne, hele, no, myslíte, že mě to baví se na vás po tlemi? To... Já už se po... Ne, já chci vidět tu větu, já už se vás po třetí tlemím, hele, to je těžší než na ženskou na vás. Mám zvláštní pocit, že když teď řeknu, že vás budu doprovázet... Počkejte, to mluvíte jako na ní, jo? Ne, no ano, vidíte, i to jde použít, konstatuju situaci. Ale to jste vypadal tak knižně, mám zvláštní pocit, že když takhle... Nasadím brýle a... Ne, i to jde. No dobře, ale vy byste řekl, mám zvláštní pocit, že když vás tady budu doprovázet... Že se něco stane. Já bych vám řekl, buď pěkný, holube. Já bych neměl vypadat, že jakoby spěju k nějakému rychlému závěru a spíš mám nějaký nápad.
nápad. Který by mohl být takový zajímavý. Mě to zajímá samotného a možná by to mohlo zajímat i... Mohl byste mi doporučit něco? No, třeba nějaká vycházka. Vycházka je nápad. Ale vycházka, pozor, vycházka třeba na něco zajímavého, třeba maják, nebo... Maják, něco hodně... A nevíte, kde tady je maják v Česku? Jako je to problém, jo? Je, ale... maják je velký problém. Já jim můžu říct, pojď se pojď na maják, vás řekne, kdy já řeknu, to uvidíš. Maják je ideál. A budeme leta hledat. Maják je ideál a podle toho si jakoby představuju, co by to mělo být. Dobře, a náhrada za maják je nějaká? No, třeba nějaká vyhlídka. No, vyhlídka mě střecha. Přijde, ale vyhlídka mě přijde dost taková jako tradiční. No, maják je dobrý. Střecha, jo? A co to boga? To není špatný. Pojďme jezdit. Ale holky se na ten sport často se to nějak leknou. Jo. No. Čili dobře, no ten maják je problém, já nevím o jediný majáku v Česku. A že bych sníl do Holandska nebo kam kvůli tomu, tak tady ho máš. No, dobře, ale takže nějaký nápad to chce. Že já řeknu, pojďme se podívat na maják. Ona řekne, zajímavý nápad, já řeknu, to bych řekl. A dál? No a musím to mít ve svých rukou. No to dobře, teď mám šlamastiku, protože jsem slíbil maják. Tady mám rozdělanou ženskou, která touží po majáku. Čili teď, pane baránku, jak to? Já musím teď opravdu přijít se skutečným majákem, že? Nemůže to být podfuk. Čili, no neměl by být, ty přijáš později ty podfuk. Maják je taková metafora, jo? Nebude... To jí řeknu potom, to byla metafora. Jasně, metafora, jdem do hospody. Restaurace u majáku. Tak. Máme to z krku, dobrý. Když přijde k vám domů, tak těch důvodů může být hodně. Samozřejmě má důvěru. No to je jasné. Že přišla. No. Má k vám nějakou základní náklonost, základní, takovou jako úplně, prostě jste nějak sympatický, protože by to je s tou důvěrou spojený. Je zvědavá. A to může být bohužel už ten poslední motiv, proč vlastně k vám přišla. No to snad nemyslíte vážně. Jsme-li přes celé město, jo? No, z majáku až. Z majáku až. No, to se může stát, ale je tam i malá naděje, že třeba by přistoupila třeba na polibek, nebo jo, že už by mohla... Pardon, je malá naděje? Je už i malá naděje. Myslíte to jako pozitivní? Pozitivně, prvek? Pozitivně, no. Pozitivně, že už je i malá naděje. No a dobře, tak jak se k němu dostanu? No tak na to vlastně tam mám takový vynález, který se jmenuje pachová zkouška. Jo, takhle. Ty krásně voníš, jo, nebo co? Ne, to je moc jednoduchý. Já bych jenom chtěl říct, že samozřejmě každý si může udělat svůj metodu, že? Ale tady ta popsaná zkouška je vyzkoušená, teď už ji budou znát všichni, takže přestane fungovat. To nevadí. Tak aspoň odpálíme paní. Jasně, jasně. Funguje to tak. Já se vlastně, teď jsem teda s ní v tom svým bytě, navodím tu nějakou příjemnou osobní atmosféru. Jo. Ona se mně líbí, takže to jde celkem samo. Ano. Cítím, že jsem se třeba i někdy náhodně nějak dotkla, necukla, neutrkla. Já už jsem vynervovaný, mluvte. No, tak jasně, trošku dramatizovat. No, ne, prostě vám dobře. No. A teďko vy si řeknete, udělám pachovku. Teď si to řeknu. No. To najednou to zní hrozně, ale... Není, a pro mě pachová dobrá země. Já se začínám potit. Prostě... Řekněte. Dokonce bych řekl, že to může být už celý tak situovaný, jakože je ona možná i trochu na odchodu. No. Počkejte, tomu nerozumím. No tak může, jako... Čili my jsme prožili marný večer, ona odchází. To nevadí, protože to, já jsem se o nic nepokusil. Ukažte mi tu pachovku a se podle toho poznáme. No a pachovka je taková, že jí řeknu, ať na chvilku se pozastaví, já se k ní přiblížím a vlastně... udělám to, že si k ní přivoním teda. No. No to já můžu udělat velmi pěkně. Ale... A pardon, ale významně jako přivoním? Zkoumavě. Jako, já jsem byl dosud zkoumavý a zajímal jsem se o ní, takže teď se zajímám dál, ale překračuji hranici jakousi osobní. Jo, čili vy řeknete, počkej moment. Tak. Tak bych pořídil, utaž boty. Já udělám. A ona udělá. Já udělám. Ona udělá. A jdeme. Ještě mi řekněte na závěr základní chyby, kterých se chlapi dopouštějí. Základní, elementární chyby, tradiční takový. Tlačí na pilu. Projevují svoje emoce, nejsou zdrženliví. Jako... No říkají, že někoho milují, koho to nezajímá. Snaží se, jsou moc snaživí, přehánějí. Místo improvizace připraví nějakou strašně složitou věc, kterou pak jako
přednesou a položí k nohám. Hmm. Je to hrozně trapný vlastně, že to připravím. Ne, to je trapný, to už když to jenom popisujete, tak je to trapný. To se úplně stydím. A to je vlastně, to je v kostce všechno. Jsou nevtipní, vážní, hrozně to prožívají. A co si myslíte o tom ještě galantní, bejt, nebejt, lichotit? Já si myslím, že jo, ale současně ta drzost tam musí... Ale může jí to překvapit, kdybych jí pustil dveře do obličeje třeba. Řeknu, to je Baránková metoda a tím jsem se jaksi odlišil od všech ostatních. Vtipnej a drzej. Teď budu vtipnej ještě po tý ráně a drzej. No ne, ale myslíte si lichotit, být gentleman, galantní? Je to výhodný vůbec? Já bych lichocení používal jenom v té rovině, že za to nic nechci vlastně. To znamená, utrousím nějakou pochvalu, ale nebudu to rozpipat. Jsi krásná, lidi domů. Třeba tak? Může být. No ale ona se sebere a půjde, to je blbý potom, ne? Ona nepůjde. Nepůjde? No když jí to řeknu já, tak půjde. Tomáš Baránek! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jaromír Jo! Pan Jaromír Jo nám přines tady pár tygřátek, kolik jich máme? Sebou pět. Sebou pět. Máme pro ně všechno, vidím. Kolik jim je? Ty starší mají 35 dní a ty mladší 16. 16. Všechno si to tady vybalte, prosím. Tady je to pro ně připravený. Takhle mladý tygři v televizi dlouho nebyli. Ale já nevím, jestli bychom nemohli si dát jedny semhle blíž trošku. Hrát. Pardon, oni asi vyndat nemůžeme, protože oni by se nám tady rozutekli. Můžem ty. To jsou od jednoho... To je od dvou tygřic. Od dvou tygřic. A další, třetí očekávám každou hodinou. Počkejte, vy je vypustíte teďko? No proč ne? A ještě mi řekněte, co to je za druh? Jo, tak ale tamhle ty jsou chlupatější. No. Tak. A tyhle jsou holejší. Tady. No, takže ty starší, to jsou takzvaný naháči, to je speciální odruda nudistů, odchovaný u prvního českého národního cirkusu, jo. Mojte se samozřejmě o vtip. Tyhle ty holí, ty no. Se narodili a jejich matka je odvrhla. A mě, moje žena, moje dcera a já jsme je odchovali na láhev. Čili ty jsou odchovaný. Ano, to je připraveno o ně. Ty jsou odchovaný na láhev, tudíž ztratili srst a během několika týdnů by měli opět dostat. A tenhle ten další vrch, tyhle ty krásný chlupáčkové, Ty jsou neodvrhnutý. No to je hned jiný kafe, že jo? Přesně. No ale jaký druh tygra to je? Je to tygr usurijský, sibirský, je to největší kočkovitá šelma na světě. Čili on, až bude velký, tak bude jak velký asi? Tak bude, tohle myslím, sameček, to je ten kousavej, hodně kousavej. Ne, ten kousavej, tamhle ten no. S tou lisinkou, ten už má jméno podle charakteru. Prosím vás, jak se jmenuje? Kraus. Muzikáte. Kraus, no. Ten už od malička kouše hodně. Tak tomu se říká Kraus. No tak víte, to je podle charakteru. Jasně. Tak... No, ale jak budou velký, teda až budou velký? No, sameček by měl mít tak 300 kg. 300 kg. Ano. No ale vy pracujete s takovýma tygrama, s dospělýma, že jo? Ano, a rád. A prosím vás, no to je dost nebezpečný přitom. Pane Kraus, nebezpečný je, když vylezu z té klece od tygrů mezi lidi. Opravdu? Ano, tam se cítím doopravdy, v kleci se cítím no, bezpečně. Ale tak je to šelma, že jo? Ty instinkty a pudy pracují pořád. No. Ale víte, je to všechno o přístupu ke zvířeti. Trpělivostí a láskou a já s nima trávím víceméně. Víte, vždyť já dvakrát týdně spím v kleci. To spím jako spumama. Ze svý vůle, nebo? No, žena mi vyhodí vždy. Žena, ne. Já si ne, opak je pravdou, ona chce, abych spal s ní taky doma, víte. Pardon, kdo? Žena nebo? Žena, no, žena. A takže dvakrát týdně spím s pumama a s leopardem. Pardon, ale že vy máte takhle ty drápy, jste si udělal na ruku, koukám? Ano, no to jsou, hejte, to jsou drápy a zuby starý x let. No, ale třeba ty drápy, to jsem ještě neviděl. No, je to takový originál, víte. To jsou takový prsteny, ale... To máte jenom dobře takhle... se s tím škrábe. Ne, to je takhle jenom, když jdete někam jaksi slavnostně, ne? Přesně. A to je jako... nějaký rodinný? To je to rodinná tradice, to se dědí z otce na syna, co by zase měl dědět. Ty zuby? Tohle je z tygra,
Tady mám z medvěda, to je z různých šelem. A to je v rámci vaší rodiny tradice zvířat, na který se specializujete jako nebo? No, specializujeme, ale... Ten začíná být dost naštvaný ten. Ne, ještě ne, ten kraus dole, ten, na to bych dal pozor. Jo. Si dávám já teda. Ale chtěl bych říct, vy jste říkal, že se specializujeme na tyhle zvířata, ale můj dědeček měl třeba cvičený tchoře. To mě udivuje, jak to dokázal. No ne, ale tak cvičený tchůř, tam můžeme to riziko, že jo? Velký, já bych řekl, větší než ty grama. Jak je trénujete? No jenom, jak koučil mě můj tatínek, škola hrou. Škola hrou, no dobře, no tak nesmíte... ale jako já se dovím představit, takže začnete honit míč najednou nebo co? No ten míč je tu taky důležitý, hejte zvíře, to je moje teorie. Ano. A já jsem se teda hodně, můžu říct, naučil ve státech, tam zdejší drezeři jsou opravdu jedni z nejlepších na světě, i když u nás jich je taky spoustu dobrých. Ano. Ale tam zvíře hlavně je, že nesmí být stresováno, nesmí se nudit. Když už má ten, že se narodí v zajetí, tak musíte se mu pořád věnovat a musí mít kontakt s člověkem. Jakmile se začne nudit... No dobře, ale jak ho začnu trénovat tygra? Takhle budu mít malý tygřátko, teď mi poroste, no a co začneme dělat? Jako? No budete pořád s nima a začnete z toho vycházet, co který zvíře baví. Třeba půjdete, to jedno bude chodit za váma. Z toho už budete vycházet, jo? Že nastavíte ruku, budete si s ním rád a ono půjde za váma. No a třeba kraus je vsteklej, říkáte. Tak kraus co je třeba vsteklej. S krausem? No. Dostane na prděl. Ne. To je pěkný výcvik, ale... Ne, omlouvám se, to v žádný případě. To byl pokus o vtip. Tygra, kdybyste někdy zklamal, tak on vám to vždycky vrátí. Když budu citovat pana Hrabala, tak tygr úderem tlapy zabije mnohem většího vola, než jsem já. No ale tak kolik vy jste už takhle trénoval tygrů? No tygrů, vlastně tohle je můj druhý vrh tygrů, to je první. A to, že se vám taky narodíte, ale velký úspěch, ne? No já jsem na to nesmírně pyšný, podívejte se, v současné době na světě existuje necelý 300 sibiřáků, kteří jsou ve volné přírodě. A my jsou opravdu ze Sibiře přivezeni? No tak tohle už je částečně domestikovaný, protože už je to z několika vrhů tady u nás. Jo. Ale samozřejmě je to velký úspěch a nehledě k tomu, že teď očekáváme další vrh, naše tak třetí tygřice, Jena by měla rodit pravděpodobně již dnes v noci. Dneska v noci? No, a to si představte, že teď na ten měsíc máme 6 sibiřáků, 2 kozičky, 630 vajec umělý líhni, 630 vajec krajtům mříškované. Krajtům mříškované? No, a vy si jako pěstujete v líhni, aby se vám narodili krajty? No, tak hejte, to se dává do umělý líhně, že jako odchovadu. Co pak děláte s těma krajtama? No tak můžu dělat, to jsou první, kteří se mě mají narodit, tak jsem z toho taky nervózní, že jo. Tak jsem, před porodem vždycky jsem nervózní. No, víte, no. Tak ještě, co máme v jiném stavu? Jo, 2 baletky ještě mám, 2 vidět. 2 baletky? 2 baletky, no. Pardon. Já ne, co je v domě, není pro mě, já tam doopravdy ne. Tam někde asi, tam mají svoje, každá má svého partnera samozřejmě. No, jako takže hříbátko, u mě v mém cirkuse, v cirkuse jojo. No takhle, čekáte 2 baletky? Nebo 2 baletky? Třeba to budou baletky, baletky budou rodit. Nebo baleťáci, no, teda. No a vy máte v cirkuse kolik lidí? Celkem sezónních zaměstnanců 56. 56. Mhm. No a jakou má tradici, odkdy je ten váš cirkus, odkdy vlastně existuje? Údajně náš cirkus byl založen v roce 1792. A tohle ví perfektně Břeťa Rychlý, který o nás točil ten krásný seriál. Ano, ten, ano, to vím. A prosím vás, to jméno, jo, jak to vzniklo? To hejte, u nás se traduje, že to vzniklo z maďarského Jovan. Tam jsou 2 O a že si to komedianti zkrátili. No. Ale doopravdy to vám nepovím. To nevíte. Ale už to existuje 9 generací. Ale tam začíná být nějak veselo. No, asi se bude krmit za chvíli. No a mohli bychom to teda ukázat, jak se krmí? No můžeme, já zavolám svoji zvířenu, teda rodinu, zvířené tady. Pojďte prosím vás pro zvířátka, budeme napájet. Teda pardon, myslím, tohle máte asi pro sebe, ne? To mám pro sebe, no. Takže to je taková tradice, když se napájejí, tak já taky. No, tohle máte takový první. Tak, takže pěkně začneme kojit. A vy to vždycky také děláte vece? Ne, vždycky ne, to ne, se různě jak má kdo čas, no. Jo. A jak to je. Jo, ale oni mají hlad obrovské. To je krása, víte, když to takhle. No to je krásný. Dámy a pánové, Jaromír Jo! To je pro dnešek všechno, vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.